Tak jsem skupinko vypla kameru a ještě jsem to zamíchala. A říkám si, jako, že to zhoustlo ještě mnohem víc, takže asi to potřebuje ještě nějakou tu chviličku. Ale říkala jsem si, že tam přidám ještě trošičku soli. Takže jsem tam přidala tak polovinu lžičky jenom, fakt jako trochu. A zhoustlo to ještě mnohem víc. Takže se jako nebudu bát tam přidat tak ty 2 lžičky. Ono možná záleží, jaká sůl, těžko říct, ale úplně jako, že úplně obyč sůl bohatě stačí, hlavně nesmí být mořská sůl, jo, to jakoby nesmí být. To by, nebo říká se to, já jsem to neskoušela, ale z toho by vám to asi nešlo, takže to ani neskoušejte zbytečně, ale dívejte, jak je to prostě hustý. Prostě to zhoustlo úplně stejně jako ten koncentrát. Takže se to opravdu vyplatí to ředit ty dyše a je to prostě boží, je to bomba. Víte, kolik z toho mám, jo. To je prostě masakr.